Ej, kámo, kámo. Já se bojím, co to je. Musíš tam jít, vole. Jak si jde pomalu třeba? Nejdeš pomalu, noha běž. Mě si nedotrtila ruku, tak sorry. Hej, kámo! Píču, ona nechci že? Co jsi zač? On je oběšenej. Není, má to jen asi. Hej, kámo, cože? To se tam neobjevilo. Já nevím, kam se mám otočit dřív. Neotáč. Otočí se, neotáčí se. Neotáčí se, ona běž. Bude to nechuť za mě, ty třeba jsi strašně zlý. Hej, kámo. Běž, prosím, běž. Dobrý, dobrý, dobrý. Já se rozsvítila. Lidi to dělej. Co si dveře? Proč se nám otáčí rychlej, kurva? Neotáčí se, jenom mám běž. Co to je, co to je? Ty vole, ten zvuk je úplně, chuj. No, jsi to byl jízdová. Tu kurva se sedl v té vodice. Ne, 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 to teď. Kolik je tam čas? Furt stejně. Stopy, minuta vole. Hej, kámo, já tam nechci. Hej, to má zrcela. Tady. Teď se otevřel úplně. Hej, kámo, tam nechci. Hej. Mám tam jí. Tři, dva, jedna. Nic se není. Ta voda tam. Zrcadlo, no nekoukej se. Počkej, zpřeli. Ty piču, to nic. Teď něco bude, teď něco bude, čekaj něco. Doprava. Ty vole, věša, kurva. Víš dál. Teď to zase musíš projít, ty to zase jenom až projdeš. Nejde, kámo. Hej, do píči, co tady to bylo? Tam je druhý patro! Co krávo, to si děláš, kámo. Já nechci. Přestaň na mě šahat. Aha, to je můj loket. Tak zkusíš zpátky do těch dveří, no, já si dám. Kámo, já to nemám buď rád. Kávo, jdeš rád? Nejdu. Běž. Nejdu. Já už to nechci. Ne, já nejdu. Jsem úplně vyhervolný. Je to takový v klidu zas, ale... Co přijde? Tady jsou tak kurva ty prášky tak rozhled. Hej, počkej. Hej, to nesvítí. Že to svítilo ta lampa? Jo. Z koho si děláš prdel, ty svině? To je tam ve vaně, vole, bude nic. Píče, to je úplně... Asi nasvíká tam. Je, no, kurva, kurva na piču úplně realistická. A já jsem z toho úplně vynervovaný, nic nejistě okolo jinýho, vole, než betla, vole. To je tím, to bylo jenom či spolu ráno s betlem. To je fakt. Je, ta voda opět ta podlaha, ne? Fakt už je film, vole. Hej do piči, tak já chci si. Ticho. Ty vole, teď. Fuj, to. Ty piči. Co tam je, co tam je, co tam je, co tam je.
Nic se nebude. No tak. Já chci pryč. Jestli dneska neusnu, tak nějak máte na svědomí. Co to křípe? Ty vole. To nejsem nějaká. To je něco nahoře. Co ta hudba? To mi to schýzuje. Jak se dostaneš nahoru, vole? Já nevím. Vítičke, jak běží? Neběžíš nějak tam jenom. Běž tak. Tam voda, ne? Je fakt, jak kdybys tam byl, víš co? Ty to nebudu mít na záchod. Chce jít podle mě, co musím dělat. Ty vole, cože? Teď ona tam byla co dobu, jsem říkala, že tam furt něco blíká. Co jsem dělal? Nebo tam říkala? Ty dáši. Já ne, počkej. Ne. Ne. Já nevím, jak jsem to udělal. Co to je? To je děcko, ne? Fuj. Fuj, to je děcko, to je dítě. Jo. Já chci pryč. Já chci pryč. Prosím. To už se nás probudili, to děcko. Co to je? Ne. Ne. Jak se zasneš? Zasni se! Počkej. Drž hubu! Drž hubu! Ještě nějaký? Okay. Kámo, kde to je? Odkud je, nepohybuj moc. Pořád čum na ty dveře, vole. Jestli má něco vybuffnout, tak to chci vidět. Pokud ty? Co se je za hudu? Zvalim, pičo, zvalim! Je to dětka nějaký nevrhovaný, ne? Ho dodělej, vole. Počkej. Kámo, to je vždy. Počkej, tušo. Vezme tu hodně si. Já jdu. Já jdu, jo. Nechoď. Ještě počkej, jak to jdu. Počkej, já si koumu všech koutu. Fuj, to je trafický. Ta krev. Zkus to vzít nebo něco s tím dělat. Nejde, nejde. Běž. Ne, jak jsem to udělal, kámo, ale to je úplně jiné. Jak jsi vzal tu baterku? No, má asi L1 mám za to, jsem tam čekal to poslední. Teď L1. Ty tě vám nás hasnou, nebo budu to řekl ty bože. Zkus si to promačkat, ty tě to. Tomu kohoubku, nebo tý vaně, jo. Hele, počkej. Jo, takhle šipkama mířím s tím světlem. Jo. Takhle. Když se nechci hejbat, víš? Čum, vidíš? Jo. Takhle ano. To je děcko. Co je to? Držte hubu! Dobrý, otevřím. Jsem já, čum. Já nevidím co. Já se nemůžu hýbat. Zase, vole. Ej, kámo. Pojď se, já bych se ručkal. Teď bude jakoby další to. Sedem asi. Kámo. Ej, tyba, oni chtějí snad ty vývojáři, aby nás trefili infarkt, ty vole, ne? Pochud, to je právě test pravý pasmů, tady. A jeden další to. Je tam smáhle. Já jsi to rádio. Jde rádio. A zase jim jiný věcí. Já už to chápu, on prostě
zabili děcko, oběsila se, vole, a pořád to vypadalo. Co to je, co to je, water? Něco s vodou. Můžeš věřit v nějaký tapající vodě. Kopela. Co tam je? Nic, pora, běž do nic. Ne, obejdi to. Dva, dva, čtyři, osm, co to je? Kámo. Já se strašně povím. Já zdrhám. Já se, no, nezajímám. Sem nemusíš asi pořídit, když čekáš podle mě. Já nevím, no. Podle mě jsi tam nějaký starý událost. Ty píšo! Dá? Dá? A už to nechci. Ty klávo! To je konec, no.